už nastartovali kategorii kadetů 93 závodníků, kteří teď byli do trati. Někteří už za sebou mají zhruba 30 metrů. Tuto týmu je také drobná koleze, ale nakonec to vypadá, že všech 93 kadetů jelo do prvních desítek metrů prvního štraba českého NKB poháru pro rok 2020. Došlo jenom k malé kolizi, nic se nestalo. Kategorie Masters, která právě odstartovala i průběžné výsledky po jednotlivých kolech, budeme mezi Mastery sledovat. V tuto chvíli 2 minuty do startu třetí vlny a když třetí vlna, tak konkrétně experti, také 17 závodníků, tentokrát od toho startovního čísla 151 po startovní číslo 169. No a nic, zde na pásy nechybí loňský vítěz této kategorie Jaroslav Vondráček a Petr Šich. Jaroslav Vondráček si můžete pozornit na startovní číslo 151, Petr Šich 152. A to jsou dva závodníci kategorie experti, kteří vlastně celou sezónu nabíhali. Naštěstí to nebude, ale je tam jistý. Pojď. Děkně. Hezký. Závodník, který v tuhle tu chvíli Ars. O první a druhé místo startovní číslo 640, startovní číslo 611. Elbadry, Jakub Elbadry se 610, potvrzen jako vítěz po 50 minutách a 9 vteřinách. Na druhém místě Adam Bernát se ztrátou 0,2 a Ondra Novotný, který nakonec dokončil závod na skvělém třetím místě, minimální rozestup 7 vteřin, sami to teď vidíte. Jakub Elbadry, Adam Bernát a Ondra Novotný, první, druhé a třetí místo kategorie kadetů. No a na čtvrtém místě Maximilián Kerl, autor tým Stupno, taky pěkný výsledek. Je kooperativá zároveň závodník číslem 634, pojďte společně s námi sledovat ten těsný dojezd. Filip Kýle a Matyáš Pávek, rozdíl 0,1, počkáme si ještě na potvrzení opravdu oficiálními výsledky, se 602 teď dojíždí také Adam Hlávka. Se 694 Christoph Wolse, to je závodník z Rakouska, a teď už v poklidu se 608 Tomáš juniorská kategorie a 79 závodníků, kteří tak se nám to trošku zašpuntovalo hned zlatou první zatáčkou, vidíte problémy některých jezdců. Nebo to víno, které se si dali na ochutnávku u Víno Jinak S.O. od pana Petrucha Čenka a můžete si v klidu vychutnat průjezdy jednotlivými koly a hlavně jednotlivými technickými úseky, které zde připravili pořadatelé prvního poháru českého poháru Strabag Cup v městě Touškově. Opravdu se vyřádili na trati a jak říkali, nebylo to nic jednoduchého, protože letošní počasí
stačilo. Pojďte přivítat vítěze juniorské kategorie. David Schulz utrhl svého německého soupeře a David Schulz se stává vítězem juniorské kategorie v super nabité konkurenci. Se startovním číslem 201 na druhém místě Lennart Jan Kler, ale David Schulz v poslední části závodu ukázal sílu, zkušenosti, techniku a také to, že se výborným způsobem takticky připravil na své konkurenty. First place and gold medal, David Schulz from Czech Republic, second place, Lennart Jan Kler from Germany. And what about bronze position? Probably we are waiting for starting number 213, Matteo Silfredi from Italy, Scott Italia Libarna. Pravděpodobně jste viděli jeho reakci a velkou radost. A tohle to je třetí místo. Třetí místo, které se tuhle tu chvíli ukazuje. A s 213 je to opravdu Matteo Silfredi. Bronze medalist Matteo Silfredi. S 204 nakonec na čtvrtém místě Luis Kraus. Na páté pozici Jan Sáska, Rouve Specialized. Se ztrátou jedné vteřiny a dvou desetin na čtvrtém místě. Sledovat budeme aktuální situaci, mezi tím, co už se chystáme také na kategorii juniory a kadety. Starting first lap for junior category, four laps over for this category and 29 competitors. Teď už je 32 kadetek, další závodnice, které jsou připraveny. A teď už všechny kategorie nejenom na startu, ale také na trati. Prvního ze tří okruhů pro kadetky, prvního ze čtyř okruhů pro juniorky a teď už v podstatné části prvního ze šesti okruhů pro ženy a kategorie do 23 let. Jitka Čábelická, úřadnící mistryně České republiky, nechybí. Stejná kategorie kadetek, závodnice, která si nese startovní číslo 501, Simona Spěšná, MS5 a Kurt Racing. Simona Spěšná, která rozhodla ve druhé části závěrečného okruhu, klobouk dolů, ale před Nelou Viktorovou. Rouvy Specialized, takhle se bojuje v kategorii kadetek, první a druhé místo, naprosto zaslouženě a suverénně, první dvě závodnice kategorie kadetek máme v cíli, Simona Spěšná 43.02, Nela Viktorová, která ztratila necelých 10 vteřin, konkrétně 9 vteřin a 6 desetin, tohle to byl souboj, na který jsme čekali a který jsme dostali. To je super nabité kategorie kadetek, minimálně co se týká prvního a druhého místa. A počkáme si ještě na třetí pozici mezi tím, co se nám tady zvoní do závěrečných 4 km kategorii juniorek a nejinak tomu bude se startovním číslem 731 Alexa Fuchs z Německa. Teď jede do posledních 4 km, kdo se nám ale objeví na třetím místě v kategorii kadetek. Kdo bude ta třetí dívka, která bude brát místo číslo 3 a v tuhle tu chvíli se pro ní jedeme, protože to podle všeho. Adela Foltinová, startovní číslo 504 a tohle to je třetí do party úspěšných kadetek. Adela Foltinová, stejně jako vítězka za tým MS Bike Academy Racing. Na kategorii juniorek, protože se dostáváme do cíle s vítězkou dnešní kategorie juniorek, startovní číslo 703. Adela Holubová, kola bbm.cz. Adela Holubová, která bere zaslouženě první místo v prvním českém poháru cross-country horských kol. Zvládla to skvěle, nejenom poslední mezičas, ale také poslední stovky metrů dnešního závodu, protože skutečně ujela svým soupeřkám. Adela Holubová teď už může se svým startovním číslem 703 slavit vítězství, a to konkrétně za 57 minut a 12 vteřin. Jak se seřadí závodnice kategorie juniorek na druhém a třetím místě? Koho tady uvidíme dál, kdo bude bojovat po druhé a třetí a jestli vůbec bojovat, anebo si to tady závodnice rozdají naprosto v klidu a v pohodě. Stříbrná z dnešního prvního českého poháru, to je Aneta Novotná. Adastra Cycling Team, Aneta Novotná se ztrátou 43 vteřin a 5 desetin na druhé pozici. Na třetím místě to v tuhle chvíli můžeme
jasným způsobem hodnotit ve prospěch Terezy Obořilové. Terka Obořilová, která měla nejlepší závodnice. And right now we are welcoming the winner of category women 101 and the winner from Netherlands, Anna Terpstra. Anna Terpstra bere první místo kategorie ženy elite po 1 hodině 22 minutách a 27 vteřinách. Je to právě letos 29letá Nizozemka, která si dojela pro první místo 1 hour 22 minutes and 27 seconds and the winner position for Anna Terpstra from Netherlands. Congratulations and great performance for this lady who finished in the first place. Teď už ale vítáme také závodnici, která bere druhé místo. Výborný výkon ve všech částech dnešního dne. Jitka Čábelická se může radovat. A my společně s ní, protože bere v konečném pořadí druhé místo. 1 hodina 23 minut a 5 vteřin. Nakonec se rozdíl mezi první a druhou smrskl na 37 vteřin a 7 desetin. Jitka Čábelická se pohlídala a naopak vygradovala tempo ještě v posledním šestém. A sledujeme situaci, protože vidíme opravdu extra cílu nejenom v České republice, nejenom v Evropě, ale doslova a do písmene ve světě. Ondřej Cink, Maxim Malo a další závodníci, kteří v tuhle chvíli bojují o svoji šanci v prvních stovkách metrů závodu, tak aby měli ideální pozici. Vás poprosit o krok dole. Českého reprezentanta, který vybojoval první pozici
sám za sebe od prvního až do závěrečného okruhu. Maxim Marot je francouzský reprezentant, který objel celý svět. Pojďme i Francouzům ukázat, jakým způsobem se vítají závodníci na druhé pozici. Second place for Maxim Marot from France. Second place a druhé místo pro Francouze Maxima Marota, který děkuje a loučí se s vámi, protože tohle to byla skvělá atmosféra nejenom v prostoru startu a cíle, ale i teď v té cílové rovince závodníků, kteří opravdu jeli za svoje síly od začátku až do konce. Ondřej Cink 1:31, 1 hodina a 31 minut, navíc 35 vteřin a 6 desetin. Taková je ztráta Maxima Marota z Francie, který už věděl v těch posledních zhruba 2,5 kilometrech, že tohle to bude marný souboj s těmi absolutně nejrychlejšími. Tohle to je ale souboj o třetí místo. Ne souboj, ale dojezd, tak jak se sluší a patří. Se startovním číslem 3 sejdeme pro třetí místo. Karl Marok je na třetí pozici, na výborném čtvrtém místě Jan Vastl. Český reprezentant Jan Vastl v tuto chvíli po velkém boji na čtvrté pozici. A tohle to bylo skutečně souboj až do cílové rovinky. Máme čtyři nejlepší v cíli dnešního závodu. Karl Mark na třetím a Jan Vastl na čtvrtém místě, na páté pozici německé barvy. A tohle to bude Georg Eger, další zkušený německý závodník se startovním číslem 4. Fifth position for Georg Eger from Lexvam Mountain Bike Team from Germany. Na pátém místě tedy Georg Eger. Teď bychom měli vidět Jana Škarnicla, dalšího českého reprezentanta a ve své kariéře také bronzového medailistu z mistrovství Evropy, účastníka olympijských her a celé řady mistrovství světa, mistrovství Evropy a závodu světového poháru. Jana Škarnicl, který se odpoutal od té skupinky, která nakonec dojela na třetím, čtvrtém a pátém místě, ale zatěl světně naplno a na 100% až do cíle dnešního závodu, protože teď se vám představuje na šestém místě Jan Škarnicl. Jan Škarnicl, který dojel za 1 hodinu 34 minut a 10 vteřin na 6. Těšíme se třeba už příští rok na mistrovství České republiky. Kategorie Masters, další kategorie v rámci dohlašování prvního českého poháru cross-country v horských kolech. Kategorie Masters a třetí místo, které dnes se bojovalo za European Specialized Racing, Jiří Kuba. Konkurenci 17 závodníků kategorie Masters dnes dobojoval druhé místo Biker KL Sport Plus Pavel Lijev. A silou formu a pověst Formule 1 mezi kategorie Masters potvrdil Biker 11 Black ETT Ondřej Zelený. Dnešního programu nastupní vítězů. Evropská konkurence mezi kadetkami a třetí místo, které získává bajterka MS Bike Academy Racing Adéla Foltiová. Druhé místo dnes vyjela a druhé místo vybojovala bajterka Rolex Specialized Nela Viktorová. MS Bike Academy Racing Simona Spěšná. Tady jsou mezi první a druhou a políbené třetí místo třetí Adéle Foltinové. Tak probíhá závod kategorie kadete. Ceny květnové
Jo, já čekám. Jednoduchí, kteří zůstávají a jsou těmi, co v tuto chvíli jsou pomoci na nejlepší planete. Přivítali tři nejúspěšnější z kategorie kadetů. Třetí místo v kategorii kadetů vybojovala za tým Dukla Praha Ondřej Novotný. Super těsný souboj od první a druhé místo a nakonec druhá pozice a stupně vítězů pro majitele Dukla Praha Adam Bernát. Thank you.
Kolešem. Druhé místo v kategorii žen, do 23 let, vybojovala za Express.cz Tufo tým Kolín, Tereza Panušová. And the winner of category under 23 women for German Alpecin Phoenix, Ronja Eipel. Thank you.
těsně postupují vítězů, ale skvělým výkonem Biker Pud Bikers, Proskáte tým a Jan Maso, Česká republika. Honza Maso a čtvrté místo. 11 stupňů vítězů. Třetí místo obsadil Full Position Goes to Biker of Net Multi MTB Professional Team Karl Markt. Druhé místo dnes vybojoval Second Position and Second Place Goes to the Biker of Canada Factory Racing Maxim Malé France. A ještě jednou připravte, protože celkovým vítězem dnešního závodu prvního českého poháru Cross Country Horský kol pro rok 2020 se v nabité konkurenci stává Biker Cross Racing týmu Ondřej Cyn. Jako první vstupuje na pódium pane Ivo Klíner, náměstek hejtmana Plzeňského kraje. I hned za ním Jiří Ježek, který gratuluje, předává další ceny. Nejúspěšnější závodník paralympijské historie. Zároveň náměstek předává dres Štrapa pro průběžně vedoucího závodníka českému poháru po prvním závodě. Dres Štrapa Ondřej Cynkovi. Zástupci Cross Racing týmu od pana náměstka se můžete vidět dres, který patří závodníkovi, který je průběžně vede Štrapa český pohár Cross Country Horský kol. A teď také přichází prezident Českého svazu cyklistiky, pan Petr Marek, a to konkrétně sešity pro ty nejúspěšnější závodníky dnešního dne. Ty nejlepší a ty